Kdo to je? Vypadá jako Erik. Ale co ten tady dělá? Erik, to je nějaký známej? Karin s ním dřív chodila, ale to už je dávno. Co se stalo? No. Odjel do Anglie. Bez rozloučení. A pak se to stalo. Fuha. To pro ně muselo být těžký. Pro Karin to bylo těžký. Ale pro nás taky. Jste tam? Ano, zjistili jsme, kdo volá. A kdo? Neděláte si z nás, doufám, srandu. Ne. Kdo mi volá? Váš mobil. Cože? No ano, je to z vašeho mobilního telefonu. Máte ho u sebe? Moment.